Více než 500 000 korun ročně platí město Rožnov a obce mikroregionu Rožnovsko za fungování lékařské služby první pomoci. Ta sídlí na Rožnovské poliklinice. Ta stávající výjezdová základna, která se nachází v Rožnově, je z pohledu hygienického, technického, organizačního nevyhovující pro plnění základních potřeb, tak jak je máme nastavené. Záchranná služba navrhla vybudování nové základny na pozemcích kraje v těsném sousedství střední zemědělské a přírodovědné školy. Toto řešení se ale nelíbí městu. My to řešení nepokládáme za příliš šťastné, protože je to místo, kde je velký pohyb chodců. Lidé, kteří chodí z 1. mája nebo z 5. května do města nebo do parku, tak chodí většinou přes Pletařskou ulici a na té ulici nejsou chodníky, je tam v podstatě smíšený provoz. Když do toho budou vyjíždět ještě sanitky, tak to pokládáme za docela rizikové. Město by záchrannou službu vidělo radši v jiných prostorách, například v této bývalé čajovně nedaleko nádraží a sídla policie. My jsme nabízeli rozšíření těch možností, které máme na poliklinice, protože nám připadá logické, že budou lékaři pohromadě s tím, že tam mají jakési zázemí. O takovéto nabídce vůbec nevím, ta se ke mně nedostala, to za prvé. Za druhé, co se týká těch prostor v poliklinice, my tam nemáme pořádně ani kde umístit auta, protože některé nám stojí venku. Další věc je, současně poskytujeme lékařskou pohotovostní službu, tam ty prostory jsou absolutně nevyhovující, prostě jsme tam značně stísnění. Město má ještě několik týdnů na to, aby záchranářům nabídlo jiné řešení. Práce na výstavbě nové základny by měly začít už letos. V první polovině příštího roku by měla být uvedena do provozu.